První, druhý, třetí. No tím spíš byste ještě neměli vidět pro vás, který by měl konce. Čtyři. První, druhý, třetí, čtvrtý, ale to vypadá trošku divně, že jo? To možná by bylo lepší, kdyby třeba tyhle dva konce byly tady dole. Takže dva konce máme tady. A dva konce. Tady. No a tím se nám ten provoz rozdělil na dva. A teď jeden z nich svážu do smyčky. To už dělalo nemůže. To samý. To nejde dělat, kde se nemůže. Takhle to nezvíhá. Tak, uděláme s tím druhým. Ale já vám ho dám na konci probít. Tak, že máme jednu a druhou smyčku. Tak. To bylo brácha, no. A jestli pak by nebylo kouzlo, tak vás dvou smyček. Jednou. Kterou? Já to nerozumím. A to se podívám zítra. Hodky. Když to zvážem. Jsme zase na začátku. No jak jsem tohle udělal? Na YouTube. To stačilo, aby zmizel uzel. Já vám ještě jednou ukážu, jak mizí uzel. Tohle mě je trochu jednoduchý. Navážu jeden uzel a teď když utáhnu, tak zmizí. No ale když už může uzel mizet, kraskej. Tak on se taky může stejně rychle a stejně dobře objevit. Takže tady máme zase smyčku, kterou zase když rozvážem, jsme zas na začátku, ale nám něco smyčího. Já vezmu konce a střed a ty konce dám do kapsy. Schválně nechám koukat, abyste na ně viděli. Totiž když konce mám viditelně v kapse, tak uprostřed provazu bez konců by nemělo jít navázat uzel, že ne? Nemělo. Ty vole. Je liští šmičkou, jo. A stejně tak by nemělo jít takový uzel uprostřed provazu bez konců rozvázat, ale zkusíme něco víc. Schováme ty konce. No totiž, když už může zmizet uzel, tak můžou zmizet i ty konce. Takže máme konečný provaz bez konců. Kde jsou tady konce? V kapse. No jasně, v kapse. Že máme provaz bez konců a konce bez provazu. Ale když už ty konce šly sundat, tak je jenom položíme na tu smyčku. A ono by to mělo jít vrátit. No ne, to je to. Vrátí auta! Svezala pomoc kouzelnický nůžky, už jste někdy viděli kouzelnický nůžky? Jasná. Ten špreč slipa. Ne, těma stříhám náklady. Je to velice užitečná věc, má spoustu použití. A těma nůžkama ten provaz takhle chce. Já bych se strašně bavil. Takže máme zase jeden a druhý pro vás, oba jsou pevný zadní. Na pro vás, jo. A teď když za ten jeden z nich škubnu, tak se nám prodloužil. Kdyby to tak fungovalo. A, takže máme jeden dlouhý, jeden kratší pro vás, ale zkusíme to sami o něco viditelněji. Ten kratší takhle omotám kolem toho dlouhého. A teď můžete vidět, jak ten kratší pro vás v tom delším pomalu, ale jistě ztráce. Je to vidět? Zkracovat se. Mizer. Ještě kousek. No a z něho zůstane jen takový malý kousek. A ten když takhle rozvážem. No tak jsme zase na začátku. Ale poslední věc, kterou vám s tím provázem předvedu. Když vezmu konce a střed. Konce dáme zase do kapsy. To asi chybí asi ze tříze zrovna. Tentokrát úplně. A ukážeme si malé cestování. Já vezmu jeden konec a hodím ho sem. Vezmu druhý, hodím ho taky sem. A když konce máme tady, tak v kapse už je jenom střed. A ten pro vás si můžete opravdu prohlídnout. A já vám všem děkuji za krásný večer.